V budoucnu nelitovala, by mě tu menší a čekat to, že máš frajera. Jsou na tenhle háček vyřešit se do mě navědět. Tak mrkni na mě, ty víš, co ten pohled znamená. A dej mi znamení, ať vím, že blikla zale, když mý oči vidět oči tvoje. Máme snad co budou mít, velký dům, 2 pokoje, ať mají děti, kde žít. Koupím na malou postel, abych mohl být trochu blíž. Display, vyplay, chvíli pryč lidi mizej. Nebo mě v tom světě bejt, ale bez dávky jsem zlej, závislej. Asi už mi chybí hejt. Boarding zpět jsem prošvih, už je pozdě, je zavřená gate. A já chtěl jsem do mraku napsat 1000 vět o tom, jak se těším do dob, co mají vibe. Co mají vibe, když mi bylo právě 5 a bez telefonu bylo všechno fajn. Byla do nebe nepůjdu, v pekle je vedro a to nemám rád. Tak jsem si vymyslel plán, že si založím svý peklo, kde bude trochu chladnějc, na zdech budou obrázky a oknama svítit sluneční světlo. A v tom mi ďábel říkal, to ses posral, držím ti místo, tak vítej. Jsou věci, který moje milá, můžu jen já. Tahat tě za vlasy, dýchat ti do tváře, dělat si nároky na tvoje poštáře, sahat ti pod sukni, kousat tě na ruce, dělat ti snídaní, říkat ti opice. Mezi světlem a nocí houbu tě v ocí na 1000krát. Dělám to rád mezi nocí a světlem, zimou i létem.